Já přeju úspěch hlavně, aby jsme do budoucna byli čím dál lepší a větší. Za mě je to prakticky totéž, protože že máme nějakou vizi a chceme dělat něco do budoucna, je to nejdůležitější. Víte, mým velkým přáním je, a možná, že si to ani teď neumíme představit, aby tady byl ne za 20, za 30 let, ale aby vycházel i za 50 let, aby vycházel za 100 let. Aby jste jednou mohli svým vnukům, co já vím, říkat, já jsem byl u toho, já jsem se na tom spolupodílel, my jsme znovu obnovili ražbu a ten tolar je toho důkazem. Já mu přeju, ať nám všem přináší hrdost a pýchu na to, že jsme součástí Kutnohorské mincovny. Proč jsme se vlastně sešli? Protože každá taková akce by měla i pomáhat a tak učiní i Kutnohorská mincovna prostřednictvím mým, protože budeme dražit jednu z mincí. Malého Michálka, jak vidíte, trápí mnoho nemocí. On se narodil jako dítě s takzvanou perinatální zátěží. To bylo dítě, které vlastně od začátku mělo velký problém s dýcháním, s polikáním, s výživou, s udržením tělesné stability, tělesné teploty. Je to dítě, které se narodilo postižené ze samé podstaty. Je to děťátko, které nikdy nebude moc chodit, nebude si hrát, tak jak si hrají ostatní děti. Máme 10 000 pro malého Michálka. Je tady někdo, kdo by přihodil? 15 000 po třetí, mince je vaše, já vás poprosím, abyste přišel sem k nám.